Bazén forma, pánové, ale... Berte to z rezervou, lepší už to nebude. No, není prdel vůbec to udržet, ale čiže je to takový, je to hrozný, jako je hrozný, když tady přijdete a ty čekáte a vidíte fotky a já se tady mám vyzvít, co to je člověk udělat. Děkuju. Omlouvám, jak byl nečekal. Klidně můžeš tady zapozovat, jestli chci. No, to až tak. Dobře, výborně, slyšeli jste to. Jsem rád, že jste tady, Pavle, mám na to několik otázek. Samozřejmě úplně ta první se týká tvý sportovní kariéry. Ty závodíš, závodil jsi řadu let, sportujem se věnuješ prakticky celý život. Čeho jsi nejvíc cítíš? No, to končil. Že jsem to vydržel. Ono totiž je, že samozřejmě, že tady jsme na soutěži a to soutěžení bylo takové, že dneska se profesionální karty rozdávají jak na běžecím pásy a prostě to dostanete za prty. Ale předtím byla podmínka, že se musíte stát mistrem světa a pak můžete dostat profesionální kartu a vy jste přišli někam, kde jste, víte jak nováček někde přijde. A to každý rok, ono je to trošičku složitější, že jako stát se profesionálem znamená mít na to, abyste se připravili, jo? Mít na to čas, mít na to, že já jsem musel, ustřihnul jsem práci, ale měl jsem sponzora v Německu, musel jsem jít do Německa a pak to šlo. Ale takové, že z roka na rok, jakože si zmyslíte, ještě příští rok budu a nemáte zázemí, nemáte nic, to prostě nejde. Jde to. Ale budete takový ten šulín jako mezi profesionálma, jo? Že to budete jednou tak někdy zametat. Ale když jste chtěli uspět, to znamená, že já když jsem tam přišel, tak už v 91. jsem se znovu nominoval na Olympii, tak museli jste trošičku a to štěstí a to modlení, abyste měli sponzory, abyste měli na přípravu, do toho jsem měl doma dvě děcka, tak to bylo složitější. No. A proto říkám díky Bohu za to, že to šlo, ale jako nejsem jágr, že bych zbohatnul z toho. Jo, to je pravda. To je sport, nikdy vděčný, nikdy nevděčný. Teď k tomu sportu, ještě mluvil jsi o Olympii, jak ty nahlížíš jako tady Evropan na tu soutěž v Americe, na tu Olympii pro nás samozřejmě pro mnohý obrovský sen, ale pro někoho absolutně tabu. Jak to nahlížíš na to ty? No ono to je strašně jednoduché srovnání, že samozřejmě, že já i v tom NHL se zase chytí jenom některý. Ale vy, abyste uspěli na té Olympii, abo tam byli, protože jako moja tužba byla být v desíce na Olympii. Sami to nepovedlo, byl jsem 11. Ale nebyl jsem nikdy naivný s tím, a i když třeba jsem porazil Dextra, že jsem na Kolemana, byl jsem právě tady v tom štěstí, ale ono tam přijdete a to máte to samé, jak začnete hrát tenis a budete chtít, že všech tam vyblátíte. To jsou prostě, jak bych to řekl, to jsou ty, kteří mají nadělenou. Jo, to je jak když v Barceloně je spoustu vynikajících hráčů, ale Messi je jeden. Alebo v Madridu Ronaldo je jeden. Jo, čiže tam byli fakt ty lidi, kteří prostě měli nadělenou ještě víc a musíte žít tak nějak v reálu, že můžete se posrat a prostě, když vám Bůh nenadělí, tak s tím nic neděláte. Klobouk dolů, já ty pány, který si vyjmenoval, jsem viděl akorát na internetu a občas teda některý z nich zavítal tady do Prahy na soutěž. To je tak všechno a potom, když se člověk postaví na takovouhle světovou scénu, tak to vypadá úplně jinak. Pojďme od sportu k něčemu jinému. Teďkon, ty se věnuješ
tady si přines nějakou výživu, nebo co to je, můžeš něco o tom říct? No takhle, je to reklama, to je čistě farmaceutický produkt, který vám jednoduše, ono jednou stejně to budete všichni brát, jo, protože ono to je fakt, opuchy na těle, zabraně embolím a všemu možným. Já osobně farmaceutická firma Bratislava, která koupila licenci od Japonců, ale dneska, když půjdete za každým doktorem, je to. Je to jenom o tom, že dneska už zahraničí třeba doporučují víc tady to benzo, jak třeba z benzín. Ale my jsme museli dlouho o tom mluvit, prostě když si to najdete na internetě a si o tom přečtete, tak je to, nemá žádné bočné účinky, ale to samozřejmě já rád tomu dělám reklamu, protože je než kolik mi je, jo, a ono teda, ty trubky máte zanesený fest. A já už dneska, tak jak jsme se bavili teď o těch začátkách a o tom cvičení, tak dneska, tak jak jsem se modlil, abych vyhrál, tak dneska se modlím hlavně, aby se něco nepostalo, jo, je to takový. Ale to je realita, jo, bohužel jiný to asi nebude. A jsem rád, že tak jak jsme se bavili, že dneska přijdu do posilovny a tahám ty jsou. A měl jsem to štěstí, že jsem nebyl nikdy zraněný, jo, že bylo to v cárku, tak. Tak tady tohle z toho je, že samozřejmě já mám s nima nějakou smlouvu, protože oni se chtějí dostat na ten český trh, protože zase na Slovensku já mám třeba takovou tu pozici, že jsem Slovák a oni Slováci říkají, ale máme tady Janošíka a potom se vždy, jo, tak jako, a je to takový, že jsem rád, že prostě můžu zrovna takovému produktu dělat reklamu, ale to chce si vygooglovat a podívat se na to prostě. Je to fantastická věc. O tom, jak jsi říkal, neposrat se z toho, to řeknu na plný ústa. Já používám Pampers, jako, nevím jak vy, ale občas se to taky prostě musí vydařit, někdy to je složitější, někdy ne, a proto je dobrý poslouchat i rady těch zkušenějších, kterým už to mají nějakým způsobem zmáklý. Zkusíme tohle a budeme na vyhlášení teďko. No, máme výsledky? Ještě se omlouvám, že jsem řekl takové slova, ale když někdy chcete něco tak zdůrazit, je to prostě. Já jsem byl 18 let ženatý, pak jsem se rozvedl a dnes od vtedy zase mám jinou partnerku a tu mám dnes. Jsem věrnej. Ne, bez srandy, jako. Ne, takhle. Jak jsem vám říkal, tak právě, že tady to bylo, já jsem se oženil v 21. Ve 24. jsem vyhrál prvého titulu mistra světa, ale musel jsem chodit do práce, tak bohužel to bylo vtedy. A druhý titul, v květnu se mi narodila dcera a za 3 měsíce jsem vyhrál právě v Ostravě mistra světa. Čiže ty ženy byly takový, že jak když jsem začal s tím sportem, tak ta rodina samozřejmě tím trpěla, protože jsem musel na měsíc, na dva odjet do Německa, který nebyla doba, že se tady dalo nějak fungovat a být profesionál. Tak, no a pak to dospělo takový, že prostě já jsem ten život protože trošičku nalinkovaný. Chtěl jsem dělat tento sport, měl jsem 2 děti a musel jsem točit, že ženy žádné juchuchu nebylo. Jo, ono dneska právě s lidmi řeším stravu a řeším spoustu věcí. Ty lidi dojdou a ono, či chcete, nebo nechcete, to zasáhne, ale pak to bylo, že třeba jsem vzal 15-letou dceru sebou, já šel do New Yorku soutěžit, ona se mnou jela, normálně letěla, tak to jako já jsem je tahal všude, no. Bylo to takový trošičku těžší, ale šlo to, no. Máte takovou tu věc, že musel, tady to bude z toho s tím sportem prostě souviselo. A dneska jsem rád, že zrovna letos bylo celý 30 let, jezdí dáma a všechno, a to je takové to, že aj u toho sportu, kterému obětujete strašně moc, a samozřejmě, že nikdo neví, co se všechno musí tomu obětovat, je to fakt krutý, projdete peklem a že to všechno vyšlo, jo. A tady jsem rád, že tady v tom sobě štěstí, že děcka jsou dneska už dospělí a prostě, že jsem to všechno zvládnu. Čiže ženy u mě znamenaly už od 21 jsem už ženatý a že žádný takový. Věnou se rodina, dětí se věnou sportu, nebo ne? Ne, náhodou. Ono, když děláte vrcholový sport, tak jako nikdy jsem nechtěl dělat vrcholový sport. Jo, teď trošičku. Víte, ono dojde takové, že to rozhodnutí, aby si to
málo kdo si to ví tak představit, že zase byla jiná doba, já když jsem podepsal smlouvu s Němcem, že a ty Němci mi řekli, počkej, tak jako nemůžeš tady být tam a my tě chceme tady. Tak já musel skončit s prací, dělal jsem na letišti jako leteckého mechanika kvůli tomu sportu, protože samozřejmě jsem byl spojený se zahraničím, tak mě vyhodili za styk se Západem a pak jsem dělal vychovatele. No pak jednou krásného dňa jsem to musel říznout, ale přišla taková doba, že jsem musel se rozhodnout, byl jsem přijatý na pedagogickou fakultu a během toho týdnu jsem se musel rozhodnout, či odjedu do Německa nebo nastoupím na školu. No. Tak to bylo vždycky takový, no, tak jako nevím, či jsem udělal dobře, ale tak asi jo, asi to tak má být. No. Takže ono to není jednoznačně, se nedá říct prostě, že to bylo tak nebo tak. Děkuju, a ty jsi zmínil i to, že vlastně se věnuješ lidem, máš vlastní sportovní zařízení, jestli se nemýlím, provozuješ, řešíš výživu, stravu, prakticky všechno kolem toho. Kolik tak máš volného času na sebe? No, tak jak jsem vám teď říkal, já žiju s přítelkyní, žijeme už dlouho, 12 let spolu. Já to řeknu zás trošičku blbě, ale strašně pochopitelné, že všichni to pochopíte. Jak jsem vám říkal, že děcka jsou už veliký. Já vždycky říkám, že děcka, když jsou malí, tak jsou hodný všecko. Pak s tou vyrostou parchanti a rychle vyrostou. Ale ne, dneska děcka mají svůj život, ale proto to takhle říkám způsobem, že s přítelkyní prostě už, jak bych to řekl, se staráme o své zadky. Což už to je jednoduché. Jako už si nic neplánujeme a už netoužíme a potom tak dost cestujeme. Jo. Dneska ty za dva měsíce do Mexika, v lednu jsme byli v Mexiku, Havaj a tak. Čiže my zase věnujeme tady tomu. Takže žiju si tak nějak, je ta hodnota toho zdraví pro nás je, co si být zdravý a rychle si užít, protože co si v životě užijete, to vám nikdo nevím jenom. Takže tak, takové hodnoty máme. Děkuji vám, prostě souhlasím. Děkuji.